Takže to je všichni tady Niky a vítám se na našeho videa a tady to videjko bude teda zase téma hlavní podajská a ohledně celého Slovenska, co mám teda v mobile v roce 2016, nebo minulý rok, tak můžeme jet ovce, které jsou zvířata teda u tety na Slovensku, teda v ovce 25.7., protože ten den, myslím, že byla zrovna středa, že ten den se čistil bazény, ráno, takže koupak bylo to dne až od odpoledne. To už jsem já. Já s Tymkem a s Miněm, Miněm a Strýdem. Tymko s Kamčou, Tymka s Kamčou, Kamča s Tymkem, Tymko s Kamčou, Tymko s Kamčou. Je to fotka hezka. Tymko. Že pak tety normálně se Strejdou mamka se snažila jít nahoru, protože tam byly údajně koťata. Je Tymko. Myslím, tam pak budou naše kraviny, ty vám pak nechci ukazovat. No, nebo ne, proč ne? Aspoň se zasměte. I jo. To byl za ním klukem a jsme se tam s ním strašně provokovali. Oni se strašně zalehávali s Kamilou, jsem to všechno fotila. A taky jsme tam mám kamče z nás zlomili noc deštníkem, takže s promínkami. Než tím to tě zdravím. To už je z koupáku, to je z areálu už. Tady je mamka. Tady jsme my s Kamčou. Tady je mamka s Erikem. Mamka s Erikem. Mamka s Erikem. To je zádu teda v termální nejteplejším bazénu prostě. Tady jsme já, Kamča, Erik. Tady taky. Tady je mamka s Erikem. Mamka s Kamčou s Erikem. Tady stromy, tady nevím, proč jsem fotila. Takhle pod vodou, taky pod vodou. Mamka prostě. Jsou oni dva. My s Kamčou, ona to byla na sebe studena. Jsme si kupovali spolu ty řetízky. V uvozovkách řetízky. A zlatý bažant, už je to tady. Jo, tady jsme skákali a tady vypnu zvuk. Tady jsme s Kamčou skákali, se mi to teda povede za ostry. Co máš na machrovi? Ona se strašně bála skákat do té vody, protože ona byla docela dost studená, že? Já jsem vždycky vylejtala přes okraje, kde vidět. Já jsem vypadala fakt jak zmoklá slepice, než kamila taky vylezla, tak to bylo taky něco, ale... Já chápu, byla to veda studená, než to jsem skoro vůbec plavat. Vám tam několik zadů kluků ještě skákalo a báli jste se, že vám skočí na záda. Tímto ještě jednou zdravím Kamčů. Strašně těšíme, my tam jedeme až v červenci 20, jak jsem říkala, pes, už nemůžeme dočkat. minut. Tam byly teda výjimečně brzo, tady s mamkou. No má tam chodili později. To ani jsem měl být, jsem na ní skákala. Jo, ta voda byla hodně studená. A to už teda všechno, co tady mám tak spod hezký, tak doufám, že se vám teda videjko líbilo. Zítra bude teda povídací videjko s Kamčou. Já teda s váma loučím a zatím čau.